Nekoušej to ty. Bacha, ať tam nespadnete, jo? Hlavně. Není. Nebude? Nebo on to doplave. Nechoď ke mně, ty příšero. Mokrá. Tam běž. Maxi. Ten je mokrý, úplně se mě otřela, jsem úplně mokrý. A vy už pojďte, pojďte zpátky, už jdeme, pojďte. Jdeme ještě na houby, pojďte. A co byste tam chtěli dělat? Spadnout ještě? Maxi, koukej. Maxi, hele. To jsem blbě hodil. Běž, běž, běž. Ne, neskáž na mě, ty. Tam běž. Tam běž. Nech to, tam, běž. Není, běž. Dones to. Ono nevidí, no. On myslel, že to je klacek, no. Že myslel, že to je klacek. Tak pojďte, pojďte už, pojďte, Viko. Co tam děláš? Pojď už, pojďte už. Ty spadneš. To dřevo je celé, to dřevo je úplně zhnilé, to se... Já vím, ale tohle, ta lávka. Pojďte už, pojďte, pojďte už. Ne, pojď. Jo, praskne, já to chci nafilmovat, tak pojď. Maxi, nechoď. Čemu říkáš vola? To mu nechození. Maxi. Nech je, pojď. Je to udělal dvakrát. Ne, Maxi. Pojďte, jdeme.